Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, Last Mr. Invector, já tady teďka fotím další modelku a po podprsenkách. Tady fotím teďka botu. Je to bota s podprsenkem, je takový pěkný. Je to bota, už je moje, to patří nějaký mladý kočce. Já už si jenom představuji, jak má ty jehly, jak k tomu chodí úplně. Podpatek, nádherná bota. Boca je moje. Čus.